Ty jsi takový smíšek, ty se směješ furt, vy. A to je dobře, ale teďko při této soutěži to dobře není. Tak ty se pořád směješ? Jo. A rozesmáli tě? Jo. Takže jsi prohrála. Ano, bohužel. Jak se jmenovalo miminko Elišky Zemlejna? Za A Rozáka, za B Derinka, za C Maruška a za D Džerinka. Pěkně, ajo. Piggy chai. Zapouzejte všichni.